A nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho dalšího hosta, kterým je Adam Ondra. Adam Ondra, dámy a pánové, kdybyste to náhodou nevěděli, je mistr světa, světová extra třída v současné době, rekordman v lezení na stěnu. V lezení na obtížnost. Ale bouldery. Jak se jmenuje ta stěna, ta leta? El Capitan. El Capitan. Cesta Dawnwall. No, teďko jí zdolal za jak dlouho? 8 dní. 8 dní a předchozí rekord byl? 19. 19. A k tomu rekordu 19 dní, tomu americkému lezci, gratuloval Obama, já to u nás nahrazuju, já vám gratuluju. Ale on si to jen tak někdo neumí představit, já to neuměl taky, my tady máme na to nějaký fotky, ale musíte mě říct v začátku, tady je ona, jo? Jo. To je ta stěna. Říká se tomu lezení, nebo jak se tomu říká správně? Toho, jako obecně je to lezení, tohle je třeba big wallové lezení. Big jako, wallové, jako velká stěna. Má to kilometr. Tady na ní ukazujete, to je ona. Mm-hmm. Jo, to jako celý je to El Capitan. To má, celý je to El Capitan. To je kilometr vysoký. 1000 metrů, pane bože. A 1600 metrů široký. 1600 široký. Tak a teď... Ale ono záleží taky, jakou cestou se tam lezení. No a vy jste si vybral tuhle cestu. Jo. Můžeme dát ještě do zpáteční fotku. Dáte to zpáteční? Mhm. A Dawnwall je tady ta stěna, tohle, co je ve stínu. Tahle. No. Tak to je to v podstatě jako nejhladší a nejstrmější. Nejstrmější. Jinak tam jsou jiné cesty a ty jsou ty lehčí. Ty jsou lehčí. Dobře. Tohleto já bych tam... No to je nádhera. Východ slunce, snídaně. No východ... Jo, tohle je snídanička. No. A vy jste tam byli jak dlouho? No tak celkově jsme byli 8 těch přes měsíc ale a půl. Ale tady na tomhle tom, přímo na tom přepis, na té stěně takhle ubytované. No jako v kuse jsme tam byli 8 dní, ale ještě jsme tam byli jako spoustu nocí předtím. Ale myslím v tomhle stanu takhle tam tuhle hrůzu. No předtím jsem tam byl celou noc, tohle ráno. Ježišmarja. A teď jako to zbalíte ráno, nebo co se s tím dělá? Se to no, odstřihne? No. Abych to odstřihl. No, musíte to celý zbalit, no. A co tam děláte? No tak na té posteli spíme, nebo odpočíváme. Jo, vy jste tam dva ještě, jo? Jo. Ježišmarja. No tak si uděláte něco, ježišmarja. To je bydlení celý. No, to jsem asi po toalete zrovna. Prosím vás, jak se to tam řeší? Tak malá potřeba. Malá není problém, no, to je jako na šutr, že jo. No a velká, tak taky, ne? Do pytlíku. Do pytlíku? No. A proč? No, tak, aby to nespadlo nějakému turistovi na šišku. Nějakému, co tam? Odpočívadlo. No, to už je nahoře, tam už to... Tohle je nahoře, jo? No, to už je poslední tři délky, tam už... A délka jak dlouhá? Tak, od 20 do 60 metrů. Jo, ale já jsem četl, že si berete menší boty, než máte nohu. Trošku, tak, takovou. Ježišmarja, a to tam, jak tam narvete tu nohu? No, musím zabrat. No, to je tortura úplná. Ale do tohle přece, kolik vy máte nohu? 44. A tohle je jaký číslo? 38,5. Tohle 30. Jste popelka, čověč. Vy do tohle tu nohu dostanete? Jako? No, ale do menších se teda nenacpu, no. Jak doma? Jako ještě menších než tohle? Jako zkoušel jsem to, ale často třeba urvu tady tenhle popruh. Jo, no. Takhle, aha. No ne, ale teď tohle, to je evidentní podle toho, co máte na noze, dejte to vedle. No teď to je úplná. Už jste byl u ortopéda? Nohy mám plochy. Ten vám řekne svoje k tomu. Tady máme video, kde vidíme, jak lezete. Mm-hmm. Proč se vás vy přitom tak jako řvete tam? To je zajímavá věc, že jo? To já, když řvu, tak mě nadávají a tady je vidět, že je to potřeba i při lezení. A tak není to potřeba, jenom já jsem slabý na to, abych to vylez v klidu. Jo, a teď se podíváme na kousek tady. A to je kde? To je někde jinde asi, a tohle je ve Španělsku. Tohle je ve Španělsku. No. A tohle je krátký, to není jako 1000 metrů, tohle má jenom třeba 40.
To nás spojuje to. Já to dělám, když vstávám rád. Taky lezete, ale z postele. No, z postele. No, ale je to obdivuhodný. Je to obdivuhodný, no tak, ale vy jste jako světová extra třída, že jo? Všechno jste slez, nejtěžší obtížnost 9C, nebo co to je? To ještě ne. To ne? To polezete teprve? To teprve, no. Jo. No a tuhle tu stěnu, co jste teď slez, tak no. To všichni ty, a nejen odborníci, že jo, to, jak si ta sportovní veřejnost konstatovala, protože ten rekord je strašně rozdílnej, ten váš proti tomu předchozímu. Jo, tak jakoby jde tam i o to, jak to rychle člověk vyleze, no. Ale jde hlavně o to, jestli to vůbec vyleze. Jestli to vyleze volně. Což znamená, že my se nechytáme těch nítů, skop a dalšího štění. Vy se nechytáte těch nítů? No to je jenom jako i štění, no. Třeba jakoby, jak jsme viděli tam tu stěnu toho El Capitána, no. Tak tu ročně vyleze takzvaně technicky, že se za ty skoby chytají jako stovky lidí. Jo. Ale takzvaně volně, že se nechytají, tak to už jako hodně málo. Aha. Ale tou cestou, kterou jsem ukazoval, tak to už skoro nikdo. To skoro nikdo? Já jsem koukal, že to vylezlo pár lidí, že jo? No tak ti dva Američani, ty dva Američani? Ty a já teďka. A vy. No když vy říkáte ty dílky, já tomu furt nerozumím, že ona není pevně daná, ta dílka. Je. To máte tady jako v Bibli. Jo. Lezecké. No a tak mohl byste mi to říct, že by se to zrychlilo, než já to najdu? No, tak... Jako, to, jo, to tam je vyznačený, jako jo? Jo, tak, takhle jako vypadá ten průvodce, to je fotka toho El Capitána. No to nebude vidět, tady jsou ty červený čáry. No ty červený jsou právě technický, to jsou jenom ty cesty, které byly vylezený, jako že se chytali za ty skoby. A ty zelený jsou ty volný, tak ty jsou vylezený jako... No a kdo to zjistil, že to tady jde vylíz, tou zelenou? No někdo to musel zkusit, jo. No. A někdo to vylez. Aha. Takže to, co jsem lezl, je tady naznačený zeleně. Aha. Takže tohle máte jako ten celkový nákres, a když otočíme, aha. Tak tady je pak zaznačeno těch 32 dílek, kde jsou přesně ty jednotlivý štandy, kde jsou jištění, jaký si máte vzít jištění, prostě jaký jako štandy? Já myslel, že štand je to místo, kde je ten pomocník, že tím, že tam no, je. No, ve výsledku ano. No. Štand je vždycky na konci té délky, takže já začnu ze země, vylezu tu první délku a dolezu na štand. Ano. A tam si dolezu na štand, co to znamená, tam nějaký schůdek nebo co? Většinou je tam ideálně schůdek a jsou tam dva nýty. Jsou tam dva nýty. Nýt je prostě vrtaná skoba, řekněme, jo? Ano, to tam jsem... A tam si prostě můžu cvaknout a sednout si do lana. Sednout si do lana. Jo. Jindy jako je to zakázaný. No, a vy si sednete do lana... A čekám na to jističe, než vyšplhá nahoru. A říkáte mu, pojď nahoru. No. On leze nahoru. A vy mu řeknete, tady máš štant a já pokračuju. Tohle je ten jistič. Třeba ten jistič má jako takovouhle pomůcku, aby jenom vyšplhal po těch lanech a nemusí, on nemusel se, potom, nemusel. On tam nemusí dělat no, toho Spidermana. On jako dělá takhle po lanech, což jako jo, neví, jo. Není taková stranda, jak to vypadá, ale jo. Jde to. Dobře, a on tam dojede, mm-hmm. Tam se usídlí on jo. A vy pokračujete. Tak. A on je tam, protože vy, když padáte, tak on vás drží. Tak drží to lano, no. Drží to lano a vy spadnete pod něj jo. Teda. Jo. No, ne vždycky pod něj. Ne? Jako mám nějaké jištění, že jo, takže jsou jako různé jištění, buď jsou tam nějaký nýty, skoby, nebo si tam třeba já sám tohle mám na sedáku a tohle tam pak založím do nějaké spáry. Aha, tohle to. A musím jako to založit dobře, aby to nevypadlo. No tam jsou takovýhle spáry? No čas, občas jo. Jo. To spíš v těch lehčích délkách, v těch těžších jako právě není moc co založit, no. Není moc co založit. No a prosím vás, kolik už jste slez těch no takovou stěn. Velkou stěnu jenom jednu. No takovouhle jenom jednu, ale celkově jako, vy to děláte od 13 let nebo od kolika? No asi od 3. Jo. Jako v postýlce myslíte, jako... No, to taky jsem, možná, to jsem dělal no. Taky, no. Prej jsem v 10 měsících vylezl z postýlky sám. Jo. No to já taky, to bylo, tak, no. To bylo tak všechno u mě asi. No ne, ale vy jste jako závodil už, nebo kdy jste poprvé začal? V 6 letech jsem závodil. V 6 letech už? Jo. A takhle lezení rovnou, jako na ty stěny takový, co se dělá? Závody jsou na umělé stěně.
Jo, takový ty, co jsem viděl, že se dělají někde pro děti, nebo pro takový ty sportovní aktivisty. Tam mají ty držáky a tak. No. Tak to jste dělal už jako malej. No, to dělal pořád. No a teďko další věc je, třeba ty nohy a ruce, tak musíte tam dělat něco speciálního trošku. Strkat ty nohy, když máte takhle kvůli tomu ty malý boty. Mě bolí, jenom když se na to dívám, mě bolej nohy. No. No tak to strkáte taky do škvíry, jako, nebo co? Když je potřeba, tak to? Jo, a když tam není nic, jako. Třeba 2 hodiny se koukáte, nic tam není. Tak se koukám ještě díl, až a třeba se... pochopím, že to nejde a jdu dolů, no. Jo. Někdy to nejde. No samozřejmě někdy, hlavně dřív se to dělalo, že lidi pochopili, aha, tady nic není, koukali se, nic tam nebylo, no tak vzali kladivo a majzlík a něco tam vysekali. Jo, udělali si. Ale to se nedělá. To se nedělá. To jako neuznávám. Když to nejde, tak to nejde. Když to nejde, no a vyslezete jako kusíš a zase jinudy, nebo jako úplně dolů? Někdy to jde jinudy, někdy to nejde a pak prostě se vzdávám, no. No a... Nebo třeba zjistím, že teď to nejde, ale natrénuju a za rok se vrátím a třeba to jde. No jakože tam za rok něco objevíte? No třeba jako jsem silnější a už se za ten chyt udržím. Jo, že se udržíte na tom malém kousku třeba. No. Ale tam často musí být taková ta hnusná situace, jako že cítíte, že už jako to, znáte to. No. Že jako au a zároveň jako bych nerad spadnul. No. A teď ta volba mezi bolestí a pádem. A je to jako fakt, když lezete, tak tu bolest moc nevnímáte. Já jo. Ale vy ne. No, tak jakože ta touha to vylézt je většinou silnější. Myslím, a ten adrenalin vás prostě jako pohltí, no. A to, jak si tak křičíte a to, tak to vám pomáhá jako v uvolnění, nebo? A jako nedělám to, abych byl viditelnější, no to aby na mě tak... jako baby koukali, ale no, většinou... No, tak ono tam v té vejce moc bab oklo nechodí ani. Že by říkali, hele, Vondra zase řve nahoře, jako tu. No, ale většinou jako je dobrý dělat ty těžký kroky při výdechu. To při výdechu? Jako... Jo. No, ale často jako to je takový multitasking lezení, že se musíte soustředit na hrozně moc věcí, jako dávat správně nohy, správně dýchat, no, to si myslím, jako no. Koukat se, cvakat ještění a tak dále, tak se na to dýchání často zapomíná. Aha. Takže jako, když si u toho zařvete, tak slyšíte, že dýcháte, že jo? Protože když vrete, tak je to výdech. Jo, to je dobrý. A to jste si vymyslel sám? No, tak to už pár lidí dělali předtím. No ne, a máte nějakého trenéra nebo někoho? Mám trenéra, no. Jo. Ale tak mám až třeba poslední 2-3 roky. Předtím jsem byl trenérem sám sobě. Samouk, jo. No a co bude teď, jako máte nějakou výzvu před sebou? Tak dobrý právě nalezení je, že jako na skalách nezávodím proti ostatním. To je ale... Můžu si najít jakýkoliv projekt a ten vylezu. A projektů v hlavě mám tolik, že já si nikdy ani v životě nevylezu. A kolik to dělá lidí na takový ty špičkový úrovni? Takový, no tak co že... považujete za špičkovou úroveň? Tu vaši. No tak to asi nikdo. Asi nikdo. To jsem si myslel. Adam Ondra!